už po třetí se tady na Vítkově scházíme, abychom si připomněli nasazení naší armády na území bývalé Jugoslávie v mezinárodní operaci UNPROFOR. Vojáci a vojákyně, váleční veteráni, děkuji vám za vaši službu České republice i za to, že se můžeme při příležitosti, jako je tato, tady potkávat. Všichni víme, že v době, kdy vy jste tam najížděli a byli jste ti první průkopníci, tak jako svět nebyl ideální, ani armáda nebyla ideální. Přesto všechno jste si dokázali s tím vším poradit, splnili jste výborné úkoly, takže jste nejen splnili ty úkoly, ale zachránili jste hlavně spousty životů tím, co jste dělali, a zároveň jste budovali jméno České republice a i naší armádě. Já si toho moc vážím a chci vám za to upřímně poděkovat.